jsem zase na garáži, jdem se věnovat mojemu autu, jdem teda na nápravnicu, jdem teda na ramena, z vody, které jsou zrovnané, to jsem vám asi už natáčal. A chcel bych tam dát dneska turbo a chcel bych tam dát tlakovou hadicu, kterou jsem si objednával z re-shopu, takže minule to nebyl poslední balík, toto bude snad poslední balík. Uvidíme. Takže vám ukážem, co mám nachystané. OK, takže tady je ta objednávka z re-shopu, jsou to tyto fittingy na olej, jeden, druhý, ještě tento prechodka a pancírová hadica. Dostal jsem kuklu pod helmu, takže super. Potom tu je rezačka na trubky brzdové a chalani se objednali pertlovačku na brzdové trubky. Potom jsem objednával takéto univerzální těsnění, je to v podstatě na bázi klingeritu a ocelový plát vložené dohromady, nevím, či to tam bude dobře vidět. Nemůžem zehnat těsnění po výfuk z turba ven, takže si ho musím vyrobit, bohužel. A tu máme, toto ne, to je pro mě, tu máme řídící jednotku. Je to vlastně obal našej MSky a do ní je vložené Speduino řídící jednotka, která je komplet laditelná, takže můžeme makat. Už to mám poskládat dohromady a naštartovat. Tak, nápravnice je tam. Pěkná lentilková. Dobre, spádáme dále. Z vody mám obrusené. Už to len trošku dočištím. Nahodím to tam a můžeme dávat turbo a konečně je to doraz do spádávat. Už tak to jede! Takže hadicu tam mám namontovanou. Snad to udrží, snad to nebude téct. Jak jsem říkal, tam je vlastně ten drát do kolečka motaný, aby se nesploštila. A tady na konci vlastně ten drát je to tam také tvrdé, tak snad to cesto nebude potit vodu. Doufajme. No a keďže máme venku tak pěkně, tak Marek to využil, byl jezdit, trošku si to zasvinil, ale spravil vám nějaké video, tak vám to tam hodím. Chill. Takže zvory tam jsou nahoděné, byl to porod. Byl to porod, to dotáhnout všechny ty šrouby. Dobré. Brácha rozebírá tu jednu osmičku. Bude dole hlava a asi tam bude podpalený ventil, lebo tam byl plyn. Uvidíme. A takto to vypadá z vrchu. Pěkně ty štíty. Nepůjde snad také teplo na to plastové líko. Ještě tam dojde asi nějaký plech a to. Kvůli tomu výfuku turbu. No, uvidíme. Turbina už je na místě. Už mám aj tu tlakovou hadicu. Trošku jsem z toho nervózny. Nevím, či to vydrží tady, či se to nevystřelí. Ale snad ne, vlastně jo, tak potom bych se musel si dát spravit nějakou hydraulickou tlakovou hadicu. A taky tak tady. Pěkně napojené. Dobre, jdeme tam do cání. Pokračovat. Doufám, že se mi podarí co nejvíc dneska toho spravit. Mám zložené to sání, váhu vzduchu tam mám len tak zatát, ta tam nebude, půjde z sáňa hadička do řídící jednotky místo váhy. Tady mám spravený nějaký rozvod už, mám tam dané už konečně streky, trošku s komplikacíma, ale jsou tam. A včas si vyrábím to těsněníčko pod ten výfuk. Takáto somarina, nemůžem to kde zehnat, musím to takto spravit. Nejsem z toho moc nadšený, ale tak, co už. Nezvláštní výpad existuje, ty kdo. OK, takže těsniničko hotové. Se vypadá, jak bych ho robil nohama. Nevadí. Jdeme dále.
nový stroj do týmu. Bratrová 46. Pocity, dojmy? Slabé škaredé, staré. Nemecké. OK. Takže už to má ten výfuk. Jde si pusy na Lambda sondu vývod. Pro dnešek hotovo. Ešte jednu sobotku a možno štartujeme. OK, takže pro dnešek to je všetko. Keď sa ti to ľúbilo, daj like, daj odbier. Sleduj nás na Instagrame, daj nejaký koment, to si ťa niečo zaujíma. Drž palce, snad na ďalšiu sobotu sa to podarí a bude to hučať. Čus.